Dneska toho má John spoustu na práci. Musí udělat reportáž o novém sushi baru ve městě, promovat Miu na Twitteru a pokusit se udělat z ní celebritu. K tomu všemu jí má ještě pohlídat pejska, pro kterého teď tak spěchá. Nenadarmo se ale říká, že spěch je nepozorný a slepý. A do prdele. Žijete? Jo, dobrý, jenom mi vletěla obří moucha na přední sklo, jsem se lekl. No, tady seš. Pojď radši, jo? Odkrade psa? Ne, to je kamarádky pes. No Borec tady na mě chce vytahovat pomluvu, tak nevím. To nemůžete tady krást psy, pro... Sral ze... Asi před nemocnicou. Musím jet. A tak uprchl k sushi baru, kde čekal na jeho televizní štáb a mezi tím se pokusil Miu zviditelnit na Twitteru. Já tak zatraceně miluji Catherine Wild. Nemůžu uvěřit, že zavítala k nám do města. Wowzers! Tohle je nový podnik, tak mě napadlo, že by byla jenom krátká reportáž, že by Henky udělal nějaký ústrašní záběry, pak si tady natočil tebe, jak říkáš, ve městě otevřeli nový podnik, pak půjdeme dovnitř a natočíme nějaký tvoje zkušenosti. Dobře, takže 3, 2, 1, akce. Miláčku, nepískej, miláčku, nepískej, miláčku, fuje to! Na první take se toho Henky ujal rozhodně lépe. Čusbus, čeče, hele, otevřeli ti tady novej bar, jmenuje se to Suchý bar Valbulvu, čeče. Hnedka tady máš Smellak Bych a vedle toho tady máš Nagasaki, Hokkaido. A když se podíváte trošku víc doprava, tak potom už vám dojde, proč se to tady jmenuje Suchý bar, protože nejsuší joky tady máš vždycky jenom pan McNeil. Moc típný. Správně natočenou reportáž najdete brzy na kanále Weasel News, na který máte odkaz v popisu videa. Dalšího dne se rozhodli udělat výlet na kole. Nedopadlo to úplně podle jejich představ. Kdo to je? Henky, ty jsi přejel psa? Nepřejel jsem psa. Ty jsi mi přejel psa? Napřejel jo, přejel, já jsem to viděl. Já jsem nechtěl. John a Mia hned potom vzali psa k veterináři. Zpátky na výlet se pokusil vrátit už jen samotný John. Ambulance 1, když se zase nemusí zapobozit pod kodom 3, prvnážem pacienta po zrážke. Mali ste 3 ešte uzlomeninu v oblasti kolena. Úprimne, bola vám implantovaná kovová platnička na podporu kosti. To znamená, že pravdepodobne nikdy nebudete mať koleno také, ako ste mali predtým. Ten implantát vám tam ostane minimálne 3 roky. To mne poser. Po dlouhém zotavování se rozhodl podat stížnost na policii a pořídit si vlastní byt, protože do té doby přespával v kancelářích Weasel News. Hej, ale docela dobrý, docela utunej bejváček. Hej, já bych řekl, že dobrý, ty vole. Jo, ten si koupem. Henku, kde jsi? Je čas řešit práci. Je tady rozhodně víc než 5 stromů. No tak to si teda fakt poradě, nechceš ti poslat skrze mobil GPSku? Jo, můžu. No hurá, já tam dojedu. Tak jo, zatím na skladoven. Kde to kurva jsou? Halo? Kde je? Ten Henk má ze mě normálně prdel. Henku, už je to sere. Můžeš mi říct, kde seš? Zase prosím mi pošleš navigaci, jízdím tady kolem toho mostu jak debil a nikde tě nevidím. Jo jo, my furt jedeme dál, že jo? Na Sandy Shores letiště. No výborně, tak dobře, jedu na letiště, tam možná se to auto nedosere totálně. Henk, jsem na to. Samozřejmě, že na letišti nebyl, ale po dlouhém pátrání ho nakonec našel. Co potřebujete? Potřebuju se skamarádit s Maxíkem, dokážeš to zařídit? Já mu zavolám. Pane, že rozbal to. Pan Maxík říká, že už s kamarádi jste. Já ne. Tak na půl. Co to je na půl? Tak se zeptej, kde je? No. Počkej. Pane Maxíku, máte vás zeptat, kde jste? Pojď, prosím.
Pojď, počkej, haló? To mi se chytnil za jednu ruku. Mě kradou auto, to tady se mám belhat v ohu, se mi to zapichuje mezi tým mříže. Prej se sejdem potom! Jak sejdem potom? Vylez z mýho auta. Kristof. Čupr, čupr, výlet, jedeme. Co tě bolí? Takže ty šlohneš auto invalidovi, nemáš řidičák. A to auto nejezdí na papíry. A ještě mě ignoruješ. A vy jste kdo? Já jsem majitel auta, právě si nás zabil! Ty vole, kurva, jeď pryč! Skurvy si ne! To je prostřílené. Zavolejte sanitku někdo. Voláte jí, pane? Já jsem, jo. Já jsem ještě tak Mason teda. Jo, to mě tě... Co děláš, Henky? Pardon, já jsem to připarkoval to auto blíž, aby se ulici dělala. Situace se na místě s policisty vyřešila a poté jeli do nemocnice zjistit stav postřeleného Henkovo kamaráda Jamala, který s těžkým zraněním přežil. Následující den se uskutečnila důležitá schůzka se všemi zaměstnanci Weaselu, kde se probíraly plány, jak společnost posunout o úroveň výš. Slečna Mia se do toho pořádně obula. Já neříkám, že takže to, jste mizogin. Prosím. Protože to někdo jsem tady celou dobu říkala, abyste to negoval. Řekne to Johnny, aby okamžitě jste pro. Ježiš, klídek, ježišmarja. Ne, mě to vytáčí, já si tady plácám játra o něčem, co dává smysl. Vy celou dobu tady mektáte proti, jste totálně zainteresovaný, že jste prostě chlap, mám ty koule, ty vole, já musím mít ten názor, jsem ten nejlepší borec. To jestli si chcete válet koule, tak se ještě tam na pláž, já se do toho pustím, když mě to někdo naučí. Až tady budete tak dlouho jako já, tak pochopíte, jak je to někdy náročné. Teďka jsem vás tady dlouho neviděla, to máte pravdu. Já. Upřímně, já jsem měl zaslouženou dovolenou. A já jsem měla měsíčky a taky vám to necpu. Kdyby měl dovolenou, tak by měl mít novou chuť do práce. Čímž to pánem kolega neměl asi očividně dovolenou, asi byl doma s nějakou svojí brécou, která mu dávala slušně zabrat. Očividně tu chuť do té práce nemá a má tendenci negovat úplně každý nápad nebo případně nějaké řešení a problému. Poté potkali nového vlastníka Guns Rádia, který je čirou náhodou policista a může prodat do zpravodajství utajené informace, které oficiální policejní mluvčí Johnovi nemohl povědět. Určitě bych chtěl natočit reportáž o vraždě, ten politik, který bych zabití. Se jmenoval. Prej zabití, tož teda vůbec nechápu, jak vyšli počkat před sněmovnu a neúmyslně to do nich někdo nakropil šestkrát. Tak to muselo být plánované, to je určitě vražda. Mě skoro zajímá, že proč to trvalo 4 minuty policajtům, dokud tam zasiahli. Však určitě tam byly nějaké výstřely počuť a nevím ani, že vyběhlo takto. A přitom okamžitě reagují na to, že si tady někdo dá pěstí před Weaselem. Ano, přesně, to je zajímavé. Ponukáte také peníze za inside info? No, záleží na typu informace. Tak povedzme, že mám dačo na majitela sushi baru. A? Zde se John dozvěděl o únosu jistého Nika Blacka, za kterým stojí majitel sushi baru. Policisté se prý na místo držení a výslechu pana Blacka dostali včas díky svědkyni Ariane a zadrželi zde pár viníků, kteří možná půjdou sedět na doživotí. Po tomto rozhovoru se John rozhodl nabídnout slečně Mie pobyt u něho doma, protože ztratila svoje bydlení kvůli úmrtí majitele domu, kterému platila nájem. Mám pronajatý byt, tak když tak můžeš spát u mě. Víš, Mio... Jasně, obrubníček. Já jsem si chtěl promluvit. Můj život celý je o tom, že jsem měl rodiče, byli jsme šťastná familie. No a pak si můj taťka našel mladší. A našel jsi si na tom nějaký pozitivum, nebo máš toho nějaký ponaučení? Ponaučení z toho mám takový, že ty vztahy prostě dlouhodobě špatně dopadají. Hodně lidí dokáže být nevěrných. John je zkrátka kvůli rodinným problémům 30-letý panic. Takhle omámeně zní kvůli přebrání kodeinových tablet, které dostal v nemocnici proti bolesti kolene. Bohužel si ale začal vytvářet závislost na opioidech, které tyto prášky obsahují. Mia si toho všimla a když dorazili domů, tak se o to postarala. Takže ten kodein nesem? Prosím? Ten kodein. Ještě nemáš někde nějaký náhodou zašitý? No ještě mám ty analginy od doktora předepsaný. No tak ty jsem taky na hůl. Ale ty jsou bez opioidů. Na každý medikaci se dá vytvořit závislost. I na klasickém aspirínu, kapkách do nosu a podobně. Takže na hůl.
No ty vole. John poté usnul a probudil se do velmi důležitého dne. Čekalo ho třetí kolo právnických zkoušek, na které se velmi pečlivě připravoval. Počkej, ještě jedna důležitá věc. Právnické vtipy. Jo, tohle. To je dobré jak svině. Můžu začít vtipem? Můžete začít vtipem. Jste v jedné místnosti s Selvem, Krajtou a právníkem. Máte pušku se dvěma náboji. Koho střelíte? Právníka dvakrát pro jistotu. Dneska je to mizerný vtip, tak je naděje, že vám to i vyjde při zkoušce. No do prdele. No nic, jdeme na tu zkoušku. Tak jo. Kdy může u hlavního líčení svědek odmítnout odpovědět na otázku? U hlavního líčení může svědek odmítnout odpověď na otázku v moment, kdy by jeho výpověď mohla ohrozit trestním stíháním jeho osoby blízké nebo příbuzné nebo v nějakým jiným kolegiálním svazku, a v ten moment vlastně to soud zohlední, že tu odpověď odmítl. Skvěle, děkuji. Po asi 8 otázkách a nějaké době později se John dozvěděl svůj výsledek. Mizerný vtip znamená asi, že už se polepšil v rámci právničiny. Komora k tomu měla stejný názor, takže bude to taktéž přijmout do našich zápasů. Super, děkuji moc. Já jsem věděl, že když tady vytasím špatný vtip, tak už tě budete chtít vidět. Tento den se ještě konaly závody traků v poušti. Za společnost Weasel News se toho měli ujat Mia jako řidička a Henky jako navigátor. Henky měl ale před závodem nehodu, když se snažil vyjít na tribunu. Skončil v nemocnici, ale po ošetření ho stihl ještě Johnny vyzvednout a dovést zpátky. Pan Kravčenko už byl připravený za Henka zastoupit post navigátora, ale nakonec se domluvilo, že to Henky zvládne. Mia na závody dorazila pozdě a proto neměla šanci si trať ani předem projet. Takhle vypadal jejich závod. Teraz to budíš nějakou, tak raz už bude. Start! Tak ho jedeme! Až za kamínkem, až za kamínkem! Pojď, takhle pěkně. Dobrý, do čtyřky, pozor za čtyřkou hnedka kamínek. Tak pojď, jdejte, paráda. Super, pozor. Au. Dobrý. Tady to projde tak klidně rychle. Jo, super, kaktus jsou bonusový body, Mio, kaktus jsou bonusový body. Jo, skok, doprava, pozor, doprava. Tak to říkej dopředu. Jede to, dají přes to hnedka doleva za tímhletím, hnedka doleva, pozor, kojot, je mrtvej, doprava, pozor, doprava. Prudká leva, jo, paráda, rovně, doprava, teď tady, tady rovně a skrz ty. Tady, ne doleva, do... Skrz co? No tady jsou ty plech. Jo, to ty chceš rovný běžet. Máme skvělý čas, za nás. Je mu to, za... co mám? Za nás, tak jsou... Doleva, to doprava, 180 stupňů, čeče, 180 stupňů. Doprava, za nám. Už jsme jeli. Jo, dobrý, no paráda, rovně. Tam k tomu skoku, vidíte ho? To je ono. Skok, to jsou brusový body, paní Mio. Jo, brusový body. Doleva hnedka, za tímhletím doleva hned. Jo, super. Tam ten vidíte. A cílová rovinka, máme skvělý čas. Já myslím, že jsme úplně prdeli. Ale skvělý čas, paní Mio, dobrá práce. Nádherný výkon, dámo a pane, nádherný. Já vím, že jste nás neviděl. A to, že jsme srazili kojota, jste viděl, asi viděl taky. To jsem neviděl, to bylo asi nějak a už moc daleko. A těch 5 kaktusů, 4 blbý odbočky a jednou vracení se k checkpointu o 5 bodů dál. No, tak to musela být čou jak svině. No, bylo to dobrý, jsme udělali backflip. Sice se neumístili na prvním místě, ale pro Johna byl tento den i tak velmi vydařený a úspěšný. Odteď je z něj právník a příště už se můžete těšit na jeho první klienty.